co napsat? Jméno. Jméno ne. Nebo vyjdete taky na to předávání? No. Já si myslím, že je to o to cennější výkon pana Jaroše v tom, že to není výkon, který jednorázový, ale to dlouhodobý životní úsilí, kde se ho podařilo začlenit se mezi 15 největších horolezců světa. A je to neuvěřitelné, že se ho podařilo o něch 14 tisícovek. Tak čas je tím, neřeknu, že je rekordní, ale čas je tím, že mi to možná realizovat. A já jsem hodně rád, že patřím, je to první Čech, který tady je mezi námi, že se do toho podařoval. Já myslím, že si vzpomněl, když jsem sem přišel, dva takový dobrý parádek, dva dvě věci. Za první teda, když říkáte tady o mnohem čase a to tak, že vlastně na ministerstvo mlády, kde budu co by nejstarší, nejstarší člověk, který dokázal vyvést kolony malé. Najednou jsem zjistil, že se ten čas někam posunul jinam, než byl před dávnýma rokama. A to je právě ta druhá myšlenka, protože jsem šel, že tady to bylo většinou dobu. A tam jsem se kdysi hlásil, a já jsem věděl, že se hlásím neúspěšně, nebudu úspěšně na tělovýchovu, na FTLS, protože na to byl 60. musím vyloučený z KSČ, nebyl jasný, že nemám šanci se tam dostat, přesto jsem tady nastral teda některý lidi, tak jsem tam se hlásil opakovaně. A to je taky vlastně s tou tělovýchovou školství. Naštěstí dneska už je ta doba, jak myslíte, a tady se zlepí. Mezi potom nerozhodujou, kdo bude co studovat. Tak se nebojte, máme i další vzdělávání. Univerzitě je to všechno správně. Tak děkuji vám všem. Já bych asi přistoupila k tomu předání ocenění a pak bude čas na individuální rozhovor, protože je vás málo. Světové výstupy nejvyšší kvality. Tak.